Dobrý večer, dámy a pánové, zdravíčko, vítejte u Crusader Kings, vítejte zpět. Budeme pokračovat za rod Lukasovců na vévodství moravském. Ano, vidíte správně, je to vévodství, pár věcí se stalo. Vítejte, ještě jednou vás zdravím, jsem moc rád, že jste dorazili. Tak, odsechni se, prosím tě, všechno v pořádku, paráda. Patriku, ahoj, Tomáši Klímo, vítám tě, vítám vás všechny ještě jednou. Mě zajímalo, kam jsem zmizel. Tady jsem, výborně, jsem zpátky, je to všechno skvělé. Hele, abych vás uvedl do děje, hrál jsem trošinku, jen fakt malinko za kamerou a chtěl jsem si spíš jenom něco postavit a tak, ale věci se děly a děly se věci takové, že z vévodství českého se stalo království české a z mého hraběte Jana se stal vévoda Jan, který momentálně je vévodou celé Moravy. Takže vlastně dosáhl jsem svých cílů bez jediného výstřelu, když se to tak řekne, jako reálně bez jediného tasení meče nebo něco takového. A situace je následující. Můj hlavní dědic je moje dcera Heroldka. A evidentně máme další dítě, nádherné. Každopádně moje dcera Heroldka je mým hlavním dědicem. A jak to tak vypadá, mám pouze dcery. Mám 4 dcery. Byl jednou jeden vévoda a ten měl 4 dcery. To je skvělé. Čtvrtá dcera by se mohla jmenovat Šárka, dejme tomu. A ještě vás uvedu dál do děje. Co se týká následnictví, tak se stalo následovné a sice, že jsem prosadil reformu, která schválila, že nástupcem mého rodu bude nejstarší člen mého rodu. Preferovaní budou muži. Ale už to nebude tak, že se to rozdělí mezi mé děti a tím pádem se moje země rozpadnou, když zemřu, ale bude to tak, že všechny moje země zdědí nejstarší člen rodu, takže může to být můj bratr, může to být moje matka, může to být můj otec, kdokoliv, prostě nejstarší člen rodu. Ne, pardon, můj otec to být nemůže, protože ten bude pravděpodobně prostě ten nejstarší z rodu, OK? A jelikož si můj rod je čerstvý, tak v tuhletu chvíli je to vlastně moje nejstarší dcera, ale jakmile ona bude vévodkyně, tak dědicem nebude její syn nebo něco takového, nýbrž její sestra Barbora například, pokud se mi nestihne narodit žádný syn, mám 4 holky. 4 holky. No to je děs. No každopádně, až přijdou do puberty, tak to bude ještě horší. Nicméně, ještě, ahoj Zdeňku, zdravím tě pane Roto, zdravím tě, měl bych vzdělávat děti, tak tady tuhletu předechám svému rytíři a tuhle novorozenou, tak to bych mohl nechat vychovávat našeho biskupa například, výborně. Budeme tady budovat naše vévodství a je tady myslím jeden problém. Ano, je tady jeden problém a sice, že zde máme hraběte Konráda z Brna, což je čirou náhodou, pokud se nepletu, dědic českého trůnu. Takže ve chvíli, kdy tady král Vratislav zemře, tak hrabě Konrád z Brna se stane králem českým a jelikož má nyní brněnské léno a zdědí královské léno, tak tady tyhle ty léna, kterým vlastně vládne hrabě z Brna, tak přepadnou koruně. A tím pádem já ztratím Brno, Znojmo a Jihlavu. Což je nepříjemný samozřejmě, že ztratím léno jenom kvůli tomu, že mu vládne v podstatě dědic českého trůnu. Ale uvidíme, co se s tím bude dát dělat. Vítám vás všechny, vy jste se tady najednou vyrojili. Čus, Jiří Bartoši, ahoj. Martine Kabáte, zdravím tě. Ihnasi Grogu, zdravím. A jak tak koukám na emot, nebo na tvoji ikonu, máš tam imperiálního gardistu, tak bys určitě ocenil nějaký další Warhammer, což? Můžu vyhlásit válku, komu? Hrabě ze Žatce? A co s tím bude? Mám nárok na Žatec? Výborně. A co jsem já vlastně zač? Já jsem tedy arrogantní, chamtivý, nejsem úplně nejlepší válečník, nicméně myslím, že nebo nejsem úplně válečník takhle, jo, ale myslím, že kolik má spojenců? Má pouze toho svého barona. Myslím, že bych mohl tady hrabětu Konrádovi. Jo, to jsou nároky mých hrabat, takhle. To nejsou mé nároky, ale nároky mých hrabat, za které já můžu bojovat. No, hrabě Konrád je ten budoucí král, tak za toho, technicky za to, můžu mu vybojovat ten,
můžu mu vybojovat ten nárok, jelikož budu mít dobré vztahy s králem. Takže jdu do toho. Jo, je čas začít válku. Je čas začít válku proti žadci. Všichni vojáci rozbraně. A jdem na ně. Let's go. Tak naší armádě velí rytíř Hruta z Dubé. Pravděpodobně jeden z předků Jana Roháče z Dubé. A tihle by možná mohli počkat na naše síly, jelikož dostanou... Aha, to jsou jeho spojenci. Ne naši. To je jedno. Aspoň zničím dvě armády naraz. Stanu z Peky. Ahoj, co je to za hru? Hele, máš to napsaný v názvu, nicméně je to Crusader Kings 3, středověká grand strategie, kde spravujete svoje panství a hrajete za šlechtu, takové malé RPčko. Takže technicky vzato je to kombinace strategie a RPGčka. Jak válku musíme vyhrát rychle, naše ekonomika není schopná uživit naši armádu. Takže teďka berem vyloženě ze zásob, ale myslím, že by to mohlo dopadnout dobře, protože tady bude stačit obsadit Žatec a tím bude válka vyhrána. Potíže s překladem. Když překračují práh komnaty biskupa Daimberta, nacházím ho skloněného nad knihou. Tenhle překlad Herofila je příšerný, říká s povzdechem. Kdybych postupoval podle těchto instrukcí, tak bych pacienta nevyléčil, ale zabil. Tak mu můžeme pomoci s překladem, nebo můžu koupit lepší překlad. No, zkusíme mu s tím pomoct. Na lepší překlad v tuhle chvíli nemáme peníze, takže třeba to vyjde. No, výborně, překlad se povedl, je ze mě docela dobrý učenec. Byl by ze mě dobrý učenec, ale pokud se nepletu, tak já jsem učenec, OK. Zaměřuji se na medicínu, OK, jsem učenec, fajn. Jaký máš cíl? Můj cíl je stát se císařem svaté říše římské, ale především je mým cílem, aby můj rod byl jakože legendární, aby jednoho dne, až někdo řekne Lukasovci, tak to bylo něco jako když se dneska řekne Habsburkové, nebo Romanovci, nebo jméno toho rodu, který vládne v Anglii. Jak se skrmenujou. Ale rozumíte. Prostě, aby jsem byl slavný šlechtický rod. Ale jako začal bych tím, že se stanu králem Čech a uvidíme, co se bude dít dál. Eufemie je opět těhotná. Ženo, jestli to bude další holka, tak přísahám, že si tady dám cosplay Jindřicha 8. Fakt, že jo. Protože tohle to už není možný. Byl to Jindřich 8., ne? Tak. Další úroveň mého vědátorství. Jo, ještě jedna věc by byla vhodná zmínit, a sice jsem tak trochu šílený, ale nejsem šílený tím stylem, že bych byl absolutní magor a zabíjel lidi, jsem spíše šílený vědec, když se to tak řekne. Nicméně odpadlík, názor jiných vír plus 15, cena konverze, OK, plánované vzdělání, zvýší rozvoj hrab, jo, OK. Takže to zvyšuje efektivitu rozvoje hrabství. Když se na to tak podívám, rozvoj hrabství se zvyšuje právě teďka v Přerově. Dobrá. Jinak co se týká mé rady, tak je na tom celkem dobře v tuhletu chvíli. Já jsem maršálem mýho krále, což nedává absolutně žádný smysl, ale asi tam neměl nikoho lepšího. Dá se to hrát i na Androidu, a kde je se ženem? Ne, nedá se to hrát na Androidu, je to čistě na PCčko, nicméně chystá se verze na konzole. Jakube Geriku, o co si přišel? Hele, vraci záznam streamu a tam ze začátku povídám, jak jsem se stal vévodou, jak jsem se stal šílencem, jak mám 4 dcery a tak. Ahoj Pavle Soukupe, ahoj všichni. Občas se v těchto hrách samozřejmě stane, že se nic neděje, jo. Ve chvíli, kdy se nic neděje, tak si moc rád budu s váma povídat nebo vám budu vykládat nějaký historky. Být kapitán zeměkoule. Co se týká zeměkoule, tak je tady pouze Evropa, Indie, Střední východ a Severní Afrika. Není tady třeba Dálný východ, ani Amerika, není tady ani možnost objevit Ameriku. Je to vyloženě středověká záležitost. Vězeň může být vykoupen. A vyhrál jsem válku, výborně. Tak prosadíme tedy požadavky. To bychom měli mír. A hrabě Konrád nám nyní dluží, protože jsme mu vybojovali
vybojovali jsme mu jeho vyloženě jeho válku, jo, vybojovali jsme jeho válku. My vedeme válku s Maďarskem, neboli s Uhrama, a to vede, oni se tedy brání, a vévoda Nitry, to se nás asi úplně netýká, takže se do toho nebudeme plíst. Rozpustíme armádu, jdeme domů. Koukám, že mulťák nedáš, ale single hraješ jak šílený. Máš absolutně pravdu. Protože mě se nechce hrát mulťák v tuhletu chvíli. Protože já jsem dělal video, ani jsem nechtěl dneska streamovat. Ale řekl jsem si, že když teď mám chvilku, tak bych mohl. Mapa. Moji špioni mě informovali o lovci, který vyvolal rozruch v místě krčmě, utrácel značné množství zlata a hlasitě se vychloupal, že se setkal s úžasnou osobou oblečenou v hedvábí ověšenou šperky. Zřejmě pro některého neznámého šlechtice nakreslil mapu místních rovin. Špioni se domnívají, že je to součást spiknutí proti mně, nebo proti některému z mých poddaných. Já bych toho pitomce asi zavřel, no. Zavřeme ho. Kdo ví, co jim práskl všechno. Tak, když už jsme u toho zavírání, tak by se mohli uzavřít i nějaký ty stavební projekty, nebo spíš začít, ale nemám na nic peníze. To je nepříjemný. Na novou državou taky ne. V tuto chvíli nemám na nic peníze, no, co se dá dělat? Co můžu dělat? Můžete změnit hra... Kontrakt? Co to? Jo, jasně, můžu ho trošku natáhnout. Oho, ona porodila syna, no to je neskutečné. Čete, já mám syna, já mám dědice, věděli jste to? Nebo, jako, tušili byste, že se to stane? Nicméně, feudální daně vysoké, odvody vysoké, teda běžné. Já bych mu dal asi vyšší daně. A odvody necháme. Použiju háček, aby to nepovažoval za tyrany. Prostě zvýšíme mu daně. To je fajn, aby jsme měli víc peněz. To zní dobře. Paráda. Jindřich? Ne, bude se jmenovat po mně. Bude to též Jan. Bude to též Jan. Jan druhý. Ať roste do síly a moudrosti. Mocný vazal očekává pozici v radě. No, dobře. Ale ty jsi starosta, já mám v tuhletu chvíli radu plnou hrabat. Co bys prosím tě chtěl po mně? S tebe může být maximálně tak maršál a nejseš úplně dobrý v boji. Víš co, já na tebe asi seru a stěžuji si u někoho jiného, ale opravdu já jsem vévoda. Mě si nebudou stěžovat starostové, že by chtěli radu. Nebo pozici v radě, to fakt na tohle nemám náladu. Do hor se hodí hrady, což dává i smysl. Jako takhle do hor. No jasně, ale ono jde o to, že takhle. Ve chvíli, když se tady dá napsat malá pevnost na kopci nebo tak, tak je dobrý to postavit. Bych řekl, že pevnost na kopci je větší, dává větší smysl než pevnost kdekoliv jinde. Ale samozřejmě, že je fajn třeba tady postavit hrad, že jo? Protože tady je takovej úzký průchod. Tady máš hory, kterýma se nedá projít, ale sem bych určitě postavil třeba hrad. Stáří světa. Studoval jsem staré náboženské texty a spisy učenců. Všichni zřejmě souhlasí, že svět skončí 6000 let po svém stvoření. Moje výpočty se liší o necelé století. Můj biskup Dambert však nechce, abych to zveřejnil. Když se tím bude zabývat duchovenstvo, nevyvolá to paniku. Co když je tvůj výpočet špatný? Asi to budeme konzultovat s dalšími kněžími, ono jako šířit do světa, že svět skončí o 100 let dřív, nebo o 100 let později, neřekl bych, že je to dobrý nápad. Pán Moravy nebyl vévoda, ale Markabě, evidentně to byl vévoda, tahle hra tvrdí, že to byl vévoda, tak to byl vévoda. Ale rozumím, jak to myslíš. Jde o to, že tahle hra nerozlišuje věci jako markavství, hrabství a tak. Tady je několik úrovní. Jsou tady úrovní hrabství a vládce hrabství je hrabě. Pak jsou tady vévodství, které se skládají z hrabství.
a vévodství jsou prostě, tomu vládne vévoda, pak jsou tady království, které se skládají z vévodství, a pak jsou tady císařství, které se skládají z království, jo? Takhle bych to asi zjednodušil. Jo, takže je tam vždycky, myslím, že abys mohl založit království, tak musíš vládnout, ty a tví vazalové musíte vládnout třem vévodstvím, a abys založil císařství, tak ty a tví vazalové musíte vládnout třem královstvím, a abys založil vévodství, tak musíš vládnout třem hrabstvím, nebo tak nějak to funguje. Jsem vazalem koruny, ano. Jsem vazalem koruny a koruna je vazalem císaře. Skleněný kámen. Když se snažím přečíst malá písmenka na svitku, znovu mě rozbolí hlava. Proč písař trvá napsání tak malých znaků? Zašilhám a zkouším to znovu. Žádný zázrak, za pomocí skleněného kamene dokonce i starý muž dokáže napravit zhoršení zraku a dokáže bez obtíží číst. Že bych koupil kámen? Prodám všechno, co se nedá přečíst. Jo, prodám všechno, na co nevidím, vlastně. Hej, já nepotřebuju, víš co, já nepotřebuju líp vidět. To jenom písaři potřebují psát větší písmenka. Takhle to funguje. Dvě vévodství? Dvě vévodství jenom? OK. Tak je to tak. Počítá se i starosta, ne? Jo, ale za starostu nemůžeš hrát. Hrabství je složený z baronství a tak, ale hrabě je nejnižší úroveň, za kterou můžeš hrát, a hrabě spravuje tři, vždycky tři takhle města, baronství, to je jedno, že jo. Já jsem Tuvok, král Friendzonu, já tě to učil. A vítej tady, pane králi Friendzonu. Stále vládneš Friendzonu. Ale Eufemie už je zase těhotná, to je samica kurňa. Tohle nemám peníze, že bych něco v Přerově vystavěl. Přerov je takové vojenské město a můžeme vystavět táborové kuchaře. Let's go. Postavíme jim kuchyni pořádnou. Peníze na to máme. Na druhou stranu, možná bych raději měl investovat do ekonomiky. Já nevím. Jenom když si to tak vezmu, tak já bych nemusel technicky vzato investovat do měst, který spravují mý leníci, že jo? Já prostě mám stavět budovy v Olomouci a Přerově, jakože nejprve, a pak když tak investovat do lén svých jakoby svých leníků, ale jakože stavět tady třeba v Opavě něco, to sice můžu, ale není to moje věc, že jo? To je prostě taková, že proč bych to dělal? Friendzone tady píše, cože mě nikdo nevládne. Takže mám tady Friendzone a mám tady vládce z Friendzonu. Pane bože, můj chat je plný chudáků. Ale co se dá dělat? Jaký streamer takový chat? Nicméně tady nic stále nemůžu postavit, OK. Možná bych mohl tady... Rozšířím ty farmy a pole na vesnici. Farmy a pole budou rozšířeny na vesnici, až na to budu mít peníze. Tak, co pak to tu máme? Zdravím svého milého leního pána. Zjistil jsem, že hrabě Jaromír... Co pak? Zjistil jsem, že hrabě Jaromír, nebo že dědičná smlouva hraběte Jaromíra ukládá větší závazky, než poskytuje. Jo, takhle on má vůči mě závazky, které neplní. Takže buď mu můžu zvýšit daně, a nebo... mu můžu udělat laskavost a nechat to být. Zvýšíme mu daně. Když nevím, jestli to za to 0,1 zlata měsíčně stálo, možná jsem spíš měl s ním mít lepší vztahy. No dobře, no. Nevadí. Teď se mě bude snažit zabít, ne? Můj dvorní špech přichází se strašlivými zprávami. Ještě sice netuší kdo, ale někdo se plánuje zabít mého dvořana Eudafa. No tak toho paroucha zkusíme dopadnout, určitě. Nakláním si hraběte Konráda, výborně. Můj císařský titul mi byl odebrán, stále jsem králem. To se máš. Tak. Tak co bude, postavíme ty vesnice konečně už? Tady mi teda vadí můj znak v tom, abych klikl na Olomouc. Rád bych postavil ty vesnice. Co to vlastně zvyšuje? Zvyšuje to příjmy?
Okay. Potřebuju ještě 10 zlaťáků a budeme moci investovat do ekonomiky zase. Můj vězen Lučino zemřel v mém želáři, ale to je nepříjemné. Když mluvíte o tom želáři, kdo vlastně je ve vězení? Kunhuta, 6letá holka a Česta Vršovit. Ale 16 měsíců, už jsou tam přes rok děcka. Možná bych si mohl s jejich... Jo, takhle. Já je asi najmu všechny. Je přiřadím ke svému dvoru. Tohle se taky nedá vykoupit, no jasně. Přiřadím je k mému dvoru, oni se budou možná hodit, uvidíme. Bude to takové, přijal jsem tě ke svému dvoru, dal jsem ti domov a ty se teďka stavíš proti mně. Řál jsem si na prsou hada, ale snad ne, snad mě jednoho dne nezradí tady. Potomci Vršovidů, pravděpodobně vymřelého rodu tím, že jsem dobil žatec. Rašpulíne, zdravím tě, zdravím vás všechny. Jak se dneska máte, jak užíváte neděli? Prokrastinujete před pracovním týdnem, prokrastinujete. Já už jsem pro vás dneska tvořil video, které vychází zítra, dneska už je na Patreonu. Je to video vlastně o těch duších, co by se stalo, kdyby si Aragorn nechal duchy. Takže myslím, že to bude docela zajímavé. Nicméně, sledoval jsem, jak si Heroldka hraje s ostatními dětmi. Tady tohohle týpka, který se jmenuje Záštita, pokusila srazit na zem. Zakrátko se mezi dětmi rozpoutala rvačka. Heroldka se stává zlostnou. Heroldka se musí naučit nastavit druhou tvář, určitě. Musíme ji vychovávat k, řekněme, lepším mravům. A tady můj syn by měl dostat dobré vzdělání. Nechám mého kněze, vzdělává mého syna. Čete, chce být někdo mým dalším synem? Kurňa, já se množím, už mám 6 dětí. Konečně můj internet. Tak, jsme zpátky, vypadá to, že bychom mohli být online. Klidně, Rašpulín, dobře, můj další syn se bude jmenovat Rašpulín. Je tu Ester? Nevím, nevidím ji. Pojmenuji ho Blackadder, proč? Jirka? Ok, bude to Jiří. Je to Jiří, to je dokonce i takové pěkné jméno. Fajn. Musíme najít svým dětem nějaké ty ženichy. Eufémie někoho má. Barbora ta někoho má. Šárka. Šárka zatím nikoho nemá. Tak ji najdeme nějakého toho ženicha. Tady máme Poláka, že by si vzala polského... Co je to? Polského hraběte? Na druhou stranu nebude si přece brát někoho, kdo je slepice, ne? To ne, to se mi nelíbí. Tady máme dalšího Poláka. Oni nechcou ty lineární sňatky. Oni chtějí, aby děti, které se narodí tady Šárce, tak aby byly z jejich rodu a ne z mého. Co jí provdat do Maďarska? To vyřešíme potom. Zdravím svého leního pána. Nic si nenašel? Dobře, ty to víš nejlíp. Ukážu vám, jak se vypořádat s velkým množstvím dětí. Tak já je všechny ožením a je to. Není problém. Já chci být tvým dalším generalissimusem. Tohle není Hearts of Iron. To jsi trošku špatně. Fine. Uvidíme, když najdeme někoho podle zisku prestiže. On jako má 2 roky, takže bych ji nejradši jako dal nějakýho muže, který třeba není o moc starší, jo. Někoho, kdo má třeba rok nebo 2. Má 3 roky už. Taky pošleme do Bavorska, k našim sousedům, nedalekým.
spojí to naše rody. Ona teda bude, teda její linie, nebo naše linie v Bavorsku nepřetrvá, ale budeme tam mít aspoň nějaký kontakt. Takže jo, pošleme to do Bavorska. Tímto se stává naším spojencem, tady tenhle ten Šikula. A je to docela blízký spojenec, takže by se to jednoho dne mohlo hodit. A to bychom teda měli. Teďka. Na tomhle docela záleží, protože on se stane dědicem našeho trůnu, nebo toho, na čem sedím já. Tudíž by mohl mít nějakou dobrou ženskou. Hraběnka Zhořelec. Maďar, Maďar. Jakoby já bych mu asi dal nějakou tu polku. Hrabství Jatvlag, prostě tohleto. Oni by toho šli, jsou teda slabší. To tak uvidíme, jestli tady nenajdeme nějakého vhodnějšího partnera pro mého malého Jana. Ale ta žena by měla být určitě mladší, no, aby mohla dlouho rodit děti. Takže zatím to necháme, počkáme, až zestárne, až mu bude třeba 5 let, tak mu najdeme nějakou dvouletou třeba. Tak, dostupné perky. Určené kruhy, nebo určené kruhy, učení za úroveň oddanosti, plus 2. Dobře. Zvýšíme tedy učení. Jsem docela dobrý v tom učení, ale lepší jsem teda v diplomacii, což je zvláštní minimálně. Může být tvůj další syn, prosím? Ale uvidíme. Samozřejmě mají přednosti, co třeba pošlou superchat nebo tak. Nakloně lichotky, ale můj budoucí král mě má rád. Abych zjistil, že můj kancléř hrabě Konrád bude mnohem přístupnějším k mým pokusům o zblížení, mohl bych k dopisu, který posílám na jeho dvůr, připojit i nějakou lichotku. Zajisté zmíním jeho asertivitu. No, proč ne? Polichotíme mu v dopisu. Friendzone, co píšeš? A není nejlepší být sexuální maniak, abys si měl strašně moc dětí a hodně spojenců? Ono hodně spojenců tak to znamená hodně závazků vůči těm spojencům, a když oni začnou válčit, tak ty bys se měl přidat do té války. A kromě toho, když máš hodně svazků, tak se klidně může stát, že jednoho dne ten svazek se obrátí proti tobě, protože je něco, že jo, nějaký rodinný věci a ejhle, najednou má někdo nárok na tvoji zemi a začíná válka, takže není to jednostranný. Udělává mou radost naše korespondence, no výborně. No výborně, teď už jenom můžu doufat, že tady král Vratislav brzy zemře a tady hrabě Konrád ho nahradí. Přemyslovci teda stále jedou, Přemyslovci nevyhynou. Čete, mohli byste prosím vás někdo podívat na Wikipedii, kdy vymřel rod Přemyslovců? Já tuším, že to byl nějak rok 1300 něco. Přerov, tam bydlím, jo, jsem si mým poddaným. Všichni Moraváci v tuhle tu chvíli jste mými poddanými. Mimochodem, já bydlím fakt někde tady, vyloženě na historické hranici Moravy a Čech. Někde tady bydlím, na tady tomhletom proužku. Zhruba zde žiji. Takže to je taky celkem zajímavý. Chrudim, Jaroměř. Je zvláštní, že tady nikde nejsou Pardubice, když Pardubice byly celkem slavné středověké město. 1306? OK, věděl jsem, že tam je to 1300. Tak 1306, OK, děkuju. Tak uvidíme, jestli se naši Přemyslovci udrží tak dlouho. Zatím máme rok 1081. A vidíte? Volání do války. Našimi nepřáteli jsou Štýrsko a Durinsko. Spojenci jsou tady tenhle ten pán. No tak to přijmeme, co jinýho, že jo? Nemůžu to odmítnout, to by jinak nebylo dobrý. My jsme útočníci, nebo spíš on je útočník. A má víc vojáků než naši nepřátelé, což dává smysl. V pořádku. My povoláme vojsko a budeme útočit na tady tuhletu část. To vypadá jako jednodušší kořist. Nebudeme se rvát za jeho zájmy nějak extrémně urputně. To by nedávalo smysl. Prostě dobijeme tadyhle v Durinsko a budeme dobří. Hmm.
Měl by si vyhledat ženu, která bude geniální, protože se to dědí. Chceš říct, že jako nemám chtít blbou ženu, jo? To se mi tady snažíš jako říct. Dobře, ale by mě zajímalo, která chytrá žena by jako chtěla mě, jo? To je ta otázka. Co dát mulťák příští víkend? Nevím. Nevím, jak budu mít čas. Já nevím, jestli mám prostě čas o víkendu příštím, chápeš? Se může stát cokoliv, takže nevím. Nicméně, zatímco probíhá válka, milostná nezhoda. Já teďka během války budu řešit vaše milostné nezhody, ještě mezi váma dvěma, ne? No nic. Pohnout mým trápením mi hrabě Konrád nabízel svou radu a pomoc při mnoha příležitostech a doufal, že tím z trochu zmírní tíhu břemene mých povinností. Avšak Konrádova pozornost rozezlila starostu Božeje. Konrádovi se nedá věřit, je to jen trik, jak tě využít, můj pane. Buď můžu uvěřit Konrádovi nebo starostovi, anebo je nechám bojovat, ne? Nebudu je štvát proti sobě. Jelikož je Konrád dědicem českého trůnu, tak budu na jeho straně. Jo, to je asi jasný. Takže vložím důvěru do toho, kdo si ji zaslouží. Určitě. Co mě zajímá, nějaký starosta. Kolik má vojáků? Takový úplně Stalinův argument. Papež, že je proti nám? A kolik má papež divizí? To je stejná logika v tuhletu chvíli. Budeme pronásledovat tady tuhletu armádu a zničíme ji. Na to, že jsi nerdík, máš nějak moc sociální život? Já jsem to zkombinoval, jsem absolutní geniální mix nerda a skutečného člověka. Král Vratislav vyhlašuje válku vévodu Elenhardovi, ale ne. Co se děje? Český nárok na hrabství Hohenburg. Takže válka, kterou když vyhrajeme, tak budeme mít Hohenburg. Jo, tenhle Hohenburg, ne tenhle. Dobře, to si králi vybojuj sám, vypadá to, že na to máš a já se ti do toho nebudu srát. Ondřej Ryšánek, vím kde? Hlídal jsem hranice okresu? Cajk. Vaše sláva se dotýká hvězd, to je skvělé. Hanební rolníci. Když jsem byl v hradním městě s heroldkou, zaujal její pozornost zločinec upoutaný řetězem k pranýři. Heroldka odvrátila hlavu a nevyslyšela zločincovou prosbu o vodu. Bude tedy arrogantní? Jo, jasně, jsou to prostě zločinci, co se s těma srát, že jo. Hlídání hranic okresu. To je vtipný mimochodem, protože my jsme na kraji okresu a já bych doslova mohl hranice okresu přejít pěšky, kdyby jsem šel asi půl hodiny. A to jsem ani nevěděl. že prostě vesnice, do které za půl hodiny dojdu pěšky, je už v jiném okresu. Tak, jdeme na ně. Jdeme mu dobít tady hlavní město. V horách? Tak ne, nebudeme dobít hned hlavní město. Budeme tak se jako skotačit mezi městy a uvidíme, co se stane. Přerov se nám rozvíjí, to je dobře. Peníze jsou, paráda. Tak to můžeme rozšířit v Přerově pastviny, nebo postavil jsem tohle? Nepostavil jsem tu vesnici, že? Já jsem si říkal, že mám nějak moc peněz. Takže postavíme vesnici, ať se nám sypou penízky, ať se nám sype zlato. Takže čím víc zlata, tím víc profesionální armády a profesionální armáda je mnohem lepší než rolníci ve zbrani. Jo, protože vy tady máte možnost vystavět například ty kasárna. A to vám tedy zvyšuje poškození, jasně, a zvyšuje vám to odvody. Ale máte tady například i lovecký chaty nebo něco takového. A lovecká chata vám dává trochu příjmu a trochu... ahoj husi to druhý a trochu... trochu mužů ve zbrani, ale ti muži ve zbrani jsou fakt slabí, jo. Vy můžete mít 10 000 mužů ve zbrani, ale když proti ním půjde 5 000 skutečných vojáků, tak nemají šanci.
Choď, den turnaje. Slunce svítí a rolníci zrušeně mluví o turnaji, který pořádá moje žena. Každý můj rytíř se už těší, až vévodkyně Eufémie vyhlásí turnaj na jejich počest a já budu pro tentokrát jen sedět a přihlížet. Jo. To je den k naší poctě. Rytíři, zdravím vás. Tak, pozdravíme rytíře, ať nás mají rádi, ať si nás váží. Budeš hrát někdy Enlisted? Nevím, co je Enlisted. Hlavně nezapomeň vylepšit ekonomiku. Dělám na tom. Já jsem vlastně hlava rodu. Což znamená, nebo nejsem hlava kultury, to je v pořádku, to mě nezajímá v tom případě. Ale já myslím, že tady se někde... Jo, odkazy. Ale odkazy teda ještě nemůžu, v pořádku. Jelikož nemůžu odkazy, tak mě to nezajímá. Cajk. Jak se máš, Husito? Jseš na táboře někde? Já vím, trapný vtip, co už. V tuto chvíli proti mě není žádná rebelie, moji vazalové mě mají celkem rádi. Přece jenom mám jenom dva vazaly, myslím. Jo, mám tady Brňáka a Opaváka, jinak žádné vazaly nemám. Což je fajn, určitě. Nicméně něco s těma mýma dětma, má pořád jenom jeden rok, tohle tam má dva. Nic se nestalo, jo? Nic se nestalo. Co ty, Jane? Sladký úsměv a drobné lži. Stejně jako jiné děti v jeho věku, můj syn a dědic Jan občas zalže a zkouší, kam až může zajít. Často se však vyhne podezření díky svému sladkému úsměvu a když je přistižen, lidé mu vždy odpustí. Uvidíme, jak dlouho mu to bude procházet. Stává se, je tedy okouzlující. Uvidíme, jestli mu to vydrží až do dospělosti, spoustu hezkých dětí projde pubertou a... Well. Prostě pokud jste hezcí a ještě za sebou nemáte pubertu, nejásejte. Pokud jste oškliví a ještě za sebou nemáte pubertu, nesmutněte. Jakmile projdete pubertou, je to navždy a tehdy máte čas na to mít deprese a plánovat plastiku. A nebo být šťastný samozřejmě. Ale vždycky do těch 16 let vždycky máte naději, že ještě nebudete vypadat jako brambora. Lukáš Tomášek píše, mi přijde lepší druhý díl série, v tom jsem hrál za Poraje z Polska, dostal se do Nasavě v Německu a můj rod časem vládl i v hrabství Irska. Měl jsem císaře i císařovny, i dva švédské krále. To je fajn. Mně nepřijde dvojka lepší, protože mi přijde moc složitá a tady trojka mi přijde, že je taková hezká vyváženost mezi složitostí a komplexností, jo, že to není moc přehnaný, že to je dobře přístupný pro novýho hráče a to já mám rád, jo. Ocenil bych, kdyby třeba, nebo jako třeba Hearts of Iron 4 je taky takhle hezky přístupná, určitě by se tam dalo udělat nějaký další věci, aby to bylo přístupnější a třeba zábavnější, protože v Hearts of Iron se strašně často stává, že se nic neděje. Europe Universalis 4 je na mě třeba strašně složitá, jo, a neumím to a ani mě to moc neláká to umět. Zdravím vévodo Jane z Moravy. Během příštích pár dní bude můj ohavný švagr vévoda Svent, a ty seš kdo? Král Erik Svensson z Dánska, ok, cestovat přes Olomouc. Pokud zůstáváš připadení a zajmeš ho, bohatěť se ti odměním. Dobře, zkusíme ho přepadnout, je tady 55% šance na to, že to vyjde a můžou z toho být peníze a mě se to v podstatě vůbec netýká, takže králi Eriku, beru to, on se to povedlo, dobře, tak to je fajn, 75 zlatých se vždycky hodí a když šlo jenom o tom zatknout nějakýho Severana, můžete přijmout výkupné za vévodu Svenda? Tak jo.
No a doufám, že se tím neanuluje smlouva teda. Požádáme papeže o zlato, to je jasný. Nicméně, choť zblížení, co se tady děje? Péče o vazby mezi dalšími generacemi vládců se nesmí zanedbávat, říká ve vodkyně Eufémie. Někteří tvoji vlivnější vazalové mají děti, se kterými by se měl Jan seznámit. Aha. Jošť a Jan se stávají přáteli. A sakra, teď mu jsou tři a tomuhle 13 a tomuhle 14, co si tak budou povídat, jako. Jošť mu tady předá zkušenosti o tom, jak se správně, já nevím, jí přesní dávka nebo něco takového, že už to jako umí. No dobře. Syne, rozhodni se sám, jsou ti 3 roky, už by ses měl začít rozhodovat sám. Jo. Mně se líbí hlavně ta mapa, lepší mapa vyváží i nějaký 3D postavičky, ale třeba mě zklamalo u dvojky, jak časem přidali ty masky a vláci se mi Imrvére spali do bitev, takže byli furt znetvoření. Aha, ok. 3D postavičky jsou fajn. Jo, peníze, děkuji papeži, děkuji. A potěšení bylo na mé straně, určitě. Takže já jsem vlastně zajal toho, koho ten král chtěl, abych zajal. Král mi za to zaplatil. Já jsem následně přijal výkupný, takže jsem ho propustil. Takže jsem dostal zaplaceno od krále i od rodiny toho, kterého jsem zajal. Takže jsem dostal peníze od obou. A král v podstatě jsem splnil to, co král chtěl. Chtěl, abych ho zajal, já jsem ho zajal a následně jsem ho propustil, protože mi za to zaplatili. Jestli s tím má problém, může vyhlásit Čechám válku, ale nemyslím si, že to udělá, protože Čechy jsou chráněný tady svatou říší římskou. Let's go. Tak, Přerové. Jdem stavět. Postavíme jednoduché valy. V Přerově. Přerov jede. Jo, anebo shromaždiště. Ne, větší pevnost. Zemní valy obklopující pevnost vytvářejí neproniknutelnou hradbu z půdy, před kterou ztratí odvahu nejeden zkušený voják. Ohoho, paráda. Zdokonalíme to. Já napsal, že se mi nelíbí ta mapa ve trojce. Mně se líbí mapa. Je taková hezky barevná, taková... Vlastně vtahuje tě to do toho dění. Mám radši tyhle ty realistické mapy, než mapovitý mapy, takhle to řeknu. Svatý dopis. Moje nedávné studium v teologii mi pomohlo lépe pochopit Božího zástupce na zemi. Abych některý z těch pocitů vyjádřil, napíšu dopis králi biskupu Alexandrovi. Usedám s písařem a společně skládáme opravdu skvostný dopis jeho svatosti. Co zmíníme? Empatii a dobré srdce, loyalitu a smysl pro čest, shovívavost. Shovívavost. On je spravedlivý, odpouštějící a soucitný. Jo, shovívavou povahu, to bychom mohli. On určitě moc dobře ví, že takový je. Mimochodem, tenhle papež je celkem dobrý. Jakoby je fit a je velice inteligentní. Je to jeden z těch inteligentních papežů, jak se zdá. Shovívavost, povahu a tak. Strategu Karle, zdravím tě, pane. Vítej v Crusader Kings. Díky bohu za to, že papež se na nás nerozčílil. Jindřich Harad zemřel a tím pádem naše aliance vypršela. To je ale nepříjemné. Mimochodem, jak jde válka? Jo, už to skoro máme obsazeno, v pořádku. Jak jde válka tady na jihu? Válka jde celkem dobře, téměř vítězíme. To je příjemný. Vězeň může být vykoupen. Kurňa fix, že bychom si tady nahrabali peníze. Aha.
Za 10, proč ne? A tady za 10, tak dobrý. Dej mi peníze, dej mi. Bible. Biskup Dambert často cituje pasáže z Bible o posvátných cnostech. Měl bych vlastními citacemi prokázat, že jsem také pozorně četl. Nejlépe takovými, kterými mu zalichotím. Zapamatuji si a ocituji část o mírnosti, pravdivosti, zuřivosti. Pokorný, střídmý a velkorysý. Mírnosti, tak. Jop, jop. Má nás radši, to je fajn. Když znáš lidi kolem sebe a víš, jak jim lézt do prdele, tak tě mají rádi. To je pravidlo, které vás naučí nejen tato hra. Mohli bychom v Kroměříži postavit psince. Tak, psince jsou dobrá věc. Oni vlastně zvyšují příjem toho města a tím zvyšují moje příjmy z daní, pokud se nepletu, že jo. Ne, hovno, nice. Tady máme vlastně příjem z celé provincie. A ta příjem z té provincie se zvyšuje tím, že vylepšuješ ty města. Moje města mi jakoby neplatí daně a ty příjmy mám z těch měst přímo. To je amatérská čeština, oficiální neexistuje. Asi jako logicky je to vlastně amatérská, protože vidíš, že je amatérská vyloženě, no. Myslíš si, že středověk byl skutečný? Já si myslím, že určitě zde byl nějaký střed věku. Zdravý rozum? Jo, zdravý rozum je fajn. Zdravý rozum, nikoli selský rozum. Prosím tě, co ty tady děláš? Ne, tohle není válka, ve které jsme. Tohle je ona. Jako nic proti, ale zatím se moc nepředved. Většinu práce jsem tady odvedl já. Já mu tam snad budu muset jít pomoc. Proti těm štírákům. Jen co tady Durinsko zvládnu, no. Kdo obsadil Doudleby? Co se tady děje? Svatá říše římská válčí s Smolenskem. Dobře. Jak je libo? Užijte si to. Aliance vypršela. Ježišmarja. Já přicházím o svá spojenectví nabitými sňatky, protože ti, se kterými jsem je uzavřel, umírají. No nicméně, můj dědic už má 4 roky, tak mu zkusím najít nějakou holku. Anglie. Angličanka, tak tomu neudělám. Mám ho rád, nebudu mu dávat anglickou ženu. Franská, Frankové, to je baronství, ale to je moc nízký původ. Angličanka, Maďarka, Francouzka, z Ženevy. Ženeva, to je někde u Švýcarska, že jo? Což je, to je úplně ve Švýcarsku, aha. Dědičné vlastnosti koktaví. Tak to ne, to se mi nelíbí. Koktaví vládce, to není něco, co bychom měli podporovat. Francouzská, Polka. Tak mu dáme tady tu 4letou Polku. Oni jsou slabí, do prdele už. Tohle jsou všechno na něho strašně starý. Má 4 roky zatím, pořád je ještě čas. Hele, dokud není dospělej, tak je čas mu vybrat ženu, jo? Pak už je to pozdě samozřejmě, protože řekněme, že by se měl pářit, jo? Co nejdřív, aby měl potomky. Spáchat sebevraždu, to snad ne. Pozvat nárokovatele, pozvat rytíře, hledat lékaře. Já nemám lékaře,
Tak to uděláme tady z našeho kněze. Ne, mám lékaře, tak co děláš, hro? Brácha si to teďka koupil? Paráda, ať užívá. Mocný vazel očekává pozici váš v radě. Ti kroměřížáci jsou tak otravní. Ženská, co umíš? Jsi ženská, jako ty nemůžeš dělat nic. Ty můžeš dělat jenom špeha. Jinak nemůžeš dělat nic. Takže co bys po mně chtěla? Až budete mít za starostu muže, tak se ozvěte. Bystré oko, heroldka si zřejmě naši poslední hostinu náramně užila. Ze všeho nejvíc ho jí zaujaly vznešené oděvy a třpitivá zlatá výzdoba, kterou tam viděla. Stává se tedy chamtivou. Dobře. Počne. Vybil si tu, která se ti líbí a zapije jího manžela? Proč bych jsem zabíjel manžela něčího? Já mám svoji ženu, která evidentně mě miluje, takže proč bych zabíjel sakra něčího muže? Já zháním holku pro svojího kluka, takže svého syna. Můžu maximálně zabít tak její matku, aby jsem ho zbavil toho břemene tchýně, ale no tak. Ahoj Nefo. Nafo. Tady se děje opravdu nějaký bordel. Jej, já jsem tak rád, že jsem tady zastrčený na kraji císařství a nemusím řešit věci. Ale štíráci mi rabují země. To se mi nějak nezdá, ale vyhráli jsme. Paráda. Jo, vyhráli jsme, super. Hoši, běžte domů, běžte orat pole a tak dále, potřebujeme obnovit naše země po té, co byla dlouhá nesmyslná válka ve jménu našeho spojenectví. Otec roku? Jo no, já si taky myslím. Chci zabít matku holky, kterou seženu svýmu klukovi, aby neměl problémy s tchýní. Je to skvělé. Balciku, ahoj. Jak se máš? A dip? Čte se to D, ne? Takový to divný písmenko. Když je slovo dá, tak to je na začátku toho toho slova, tady toto. Myslím si, že ohledně období mezi 6. a 15. století je zachováno až moc málo věrohodných důkazů. Podle zdravého rozumu by se dalo soudit, že to, co nás učí ve školách a všude jinde, okolo nás je pouze způsob manipulace. Ježíš Maria. Zase buďme edgy všichni ve škole, nás manipulují, wow, odhalení jako prase. Samozřejmě, že nás ve školách manipulují, ale král Konrád se stává mým novým lením pádem. No nádhera. Čechy krásné, Čechy mé, ty vole. Pane Konrád, vzpomínáte, že mě máte rád, že jo? Změna lení smlouvy. Nízké daně, použiju háček. Odvody si klidně jako odpracuju, ale daně bych poprosil nižší. Děkuji pane, využiji našeho přátelství, je to skvělé. Je skvělý mít krále za kamaráda. Když jsme u toho. Nabídnutí svěřence. Tady tuhletu čičmundu. A může se tady o ní starat tahleta třeba. A to ještě více propojíme. Co vy plzeňáci? Princ Břetislav z Čech. Pane princi, já vás nebudu svádět, já vám nabídnu tady svého syna Jirku a budu moc rád, když ho vychováte. Tak. A možná bychom si mohli potykat, ne? Když jste tak nějak součástí rodiny. Tak trochu. Jako v podstatě vůbec, ale jeden Přemyslovec je můj kamarád a vy jste taky Přemyslovec, takže tím pádem bychom měli být všichni kamarádi. No, kancléř mi umřel. Hele, Čestě Vršovit, to je ten, kterýho jsem měl ve vězení a teďka by mi mohl dělat docela dobrýho kancléře. Ta starostka je úplně k ničemu. Jo, Čestě, pojď do toho. Ty to zvládneš, já ti věřím. Jsi mladý, perspektivní, chápeš, takže ty to určitě zvládneš, fajn.
Zjistil jsi, že ve Štýrsku není nějaká dcera? To jsem zjistil, fakt. Já myslel, že musíš ženeš ženu, ne chlapa. Co? Co po mně chceš, pane? Rád bych požádal, aby ve své moudrosti uvážil nárok hrabství Boleslav. Není správné, že král Konrád i uzurpátor sedí... Hohohoho. Všechno má svůj čas. Proti králi fakt nejdu, kámo. To se na mě nezlob, ale... Jednak je to můj kamarád, to za prvé. A za druhé je to zasraný král. Se mi úplně nechce, no. Moje správkyně, hele... Boži, co ty umíš? Jsi taky jenom správce. No, já mám pocit, že prostě ji asi neuspokojím, no. Že to správcovství by samozřejmě mohla dělat tady... Ale stávám se kancléřem Čech, to je skvělé. Ale počkat, musím vyřešit svoji vlastní radu. Tahle ta starostka Marie by mohla dělat, kolik je mi uchonen? 48, tomuhle je 49, jsou stejně staří. Ta bude teda dělat správkyni. A dobrý, jdeme tomu vyhodit. A maršála by mohl dělat teda tenhle ten. Já nemám v plánu válčit a tím pádem úplně nepotřebuju dobrýho maršála. A ty nejseš nikdo, ty seš prostě jenom rytíř. Od nikud. Tak jo, tak to provedeme. Nezlob se na mě, ale radši budu mít dobrý vztahy se svým starostou, než s nějakým rytířem. Boleslav druhý tučný? Cože? Nebylo by lepší dát webku do levého dolního rohu? Levý dolní roh? Aha, jako... Sem? Místo toho portrétu? Já nechci, aby se to zakrýval ten portrét. Když to teďka otevřu... Ne, jako tady to překrývá jakoby spoustu těch informací. Ale v téhleté hře neexistuje místo, kde ta webka nebude zavazet. Jediné místo je tady, že jo? Tady nic není, uprostřed. Jako technicky vzat to proč ne, že jo? Sice to vypadá strašně blbě. Ale aspoň to nezavazí. A když tady otevřu tady toto. To je bet. Tady to zavazí čemu? Jo, tady to překrývá tu radu. Třeba a tak dále. To fakt má, jako jediný místo, kde to nezavazí je třeba tady nahoře? Jako... To je fakt jediné místo, kde nic není. Můžeš vyhlásit válku Polákům? To můžu, ale není důvod, proč bych to dělal, když jsou silnější. Můj háček na krále Erika brzy vyprší. Uspořádat sňatek? Let's go! Takže, Jan Lukasovec. Co je to? Tak. Háček. Let's go! Tak, paráda, spojíme naše rody. Dánové a my. Dědičné vlastnosti koktavá. No co se dá dělat, budeme mít koktavé děti, ale hlavně, že budeme mít dobrý vztah s Dánama. Beru. To bude pro naši rodinu docela prestižní, že budeme mít vlastně potomka v dánské královské rodině. Jestli to teda chápu správně. Jop, paráda. Konečně jsme mu sehnali nějakou kočku. A musím říct, že je docela dobrá. Je jí teda 11, je stará celkem. Na druhou stranu, až jemu bude 15, tak jí bude 21. To znamená, že ona... Jako nebude ho zaučovat, protože no tak, bude jí 21, ale... Pokud si to neudělá někde jinde, premiér. A což je nepříjemné při švédském temperamentu, nebo při dánském temperamentu, který je znám po celé středověké Evropě.
Teď nám vypadl internet, škoda. Nejde to okénko s kamerou nějak zmenšit? Vlastně? A je to. Takže takhle, takhle doprostřed a zmenšit, říkáte? Takže takhle, jo? Je stará, je 11. Ah, sakra, hapruje nám net. Trubador, počkám, až ten internet naskočí. Jestli vůbec někdy naskočí. Pojď. Pojď mi. Pojď mi hop. Ježiši. Je to špatný, je to špatný. Že by? Ne, ne, seká se všem, mám tady právě, že pojeby. Tak nějaký internetový. Já nevím, jestli to vůbec vidíte, jako. Jestli mě vůbec slyšíte, nebo tak. Zdravíčko, bomci díre, ahoj. Já tady teďka řeším trochu problém s internetem. Už to jede? Už to jede? Fajn. Já jsem během toho, co tady blbnul internet, tak jsem upravil tu webku. Tak jestli je to takhle fajn, tak jestli je to takhle dobrý. Takhle uprostřed. Možná ještě, když to nechám dole uprostřed, že jo, tak to možná bude lepší, nevím. Co myslíte, dole nebo nahoře? Ta hra potřebuje připojení k netu? Ne. Ale streamování potřebuje připojení k netu. Trubadorovo věnování. Když Trubadoru hroucně pronášíš slova lásky a touhy, musím před celým dvorem skrývat, jak moc mi to lichotí. I když se to skrývá za metafory a podobenství, dobře vím, že mi to věnuje Ultafa. Ultafa, a jo, to je moje ta arabská prcinka. No jo, kde máš burku, kotě? Není zase tak pěkná, vajdeve. Na to, že je ze středního východu, tak je to teda jedna z těch ošklivějších žen, které jsem tam teď viděl. No a každopádně evidentně ví, jak získat moji pozornost. O co jsem přišel? O pár lagů. A o tom, jak tady simpím jednu Arabku svýho dvora. Ahoj, šisují učiho. Natočíš video o Medieval dvojce? Medieval tvor dvojce? Jak video o... Asi těžko, že jo, já nedělám videa o hrách moc. Já většinou, když dělám videa o hrách, tak to je třeba top 5 nějakých něco. Ale můžeme jednoho dne streamovat Medieval. Dole jsou jen informace o stavu války, takže to bude lepší. No dole jsou sice informace o stavu války, ale kromě toho, když udělám tohle, tak vám to zaclání, že jo. Vy si neuvědomujete, že tady jsou prostě... všude něco, tady všude něco prostě. Tady vám to nezaclání, to je dobrý. Ale zase je fakt divný mít webku prostřed obrazu, sorry. Tak takhle, leda. Takhle mi to přijde asi nejlepší. No tak fajn, pokračujem. Nebudeme si tady hrát s webkou.
Prázdná pozice v radě. Kdo tam byl? On umřel? On umřel, jo? Tak jo. Všichni starostové mají práci. Hruta z Dubé, tak jo, tak ho tam dosadíme. Co se s ním stalo, s tím klukem? On fakt musel umřít na něco. Co třeba Kingdom Come Deliverance? Jo, jasně. Ale nebudu streamovat víc her naraz, jo? To si řeknu, to řeknu rovnou. Vždycky budu streamovat jenom jednu. Odstreamuju ji a jdeme dál. Tohle není herní kanál. Tohle to je spíš tak jakože výjimečná věc. Ty herní streamy takový jakože, když zrovna je čas a nálada a třeba má video špatnou sledovanost, tak dám stream, aby přišlo víc donatů, chápete? Ale nebude to, nezvykejte si na herní content, není to hlavní náplň. A pokud chcete víc her a víc herního contentu, tak hlavně Twitch, tam to jede. Nad svou postavu? No, nad mou postavou jsou zase další informace. Rodina a tak, že jo. Levej horní roh, jak říkám, levej horní roh obsahuje tyhle ty informace. A máte to opožděné, dejte F5. Jo, takže můžu to dát sem. Můžu dát sem, že jo. Ale tady zase, když otevřu ten svůj rod, tak vy nic nevidíte. Nevidíte moje tituly, nevidíte jakoby moje spojence, nebo vlastně ty vidíte. No technicky vzato tady to zakrývá nejméně věcí. Tady to zakrývá akorát tituly. Tituly a rodinu. Proč se ten kluk jmenuje Barbora? To je holka, ty debile. Aha. Ne, je to tak. Je to holka! Pitomec! Tak, samota ve velké síni, ale stává se plachou. Škoda. Levý horní, nech to napravo. Jak moc je tato hra? Tato hra je hodně. Nerozumím, jak jo, cože? Tato hra je určitě hodně. Hele, tady se nám rozpadlo Brno. Vy jste všichni to... Toto. Chápu. Vy jste Léna, jeho dětí nejspíš, nebo tak něco, hrabství znovujemské, epické. Pod mým balkónem, ona mě balí prostě. Nemáš náhodou manžela? Nechci tě, aby tě ukamenovali. Když večer odcházím do svých komnat, zaskočí mě zvuk kamínku, hozeného do mého okna. Dívám se do temné zahrady. Vidím, že na zemi leží lastura a nějaké psaníčko. Někdo prchá do tmy, vypadá jako Ultafa. Pro vévodu Jana, jako výraz mých citů. Lastura, to jakože chce píchat? Proto se říká lasturka, ne? Nebo tak něco? Co s tím asi mám dělat? Si to prodej, lol. Yes. Ježišmarja, chudák holka. Ježiš, co se děje? Převod vazala. OK. Ježiš, pane král, já jsem měl nevyřízenou poštu a služebnictvo mi to dalo špatně. Nedalo mi to správně. Rozumíš prostě. Hrabě Jaromír nároky. Nároky hraběte Jaromíra můžeme vybojovat. Hrabě Albrechte, myslím, že je čas válčit, protože jeden z mých hrabat má nárok na vaše území. Rozjedem to, Anakine. Prej. Nemám úplně v plánu válčit. No, naštěstí on je slabý, takže i když mu je můj maršál neschopnej, tak není to úplně strašný, protože mám víc vojáků, vyloženě.
Tohle je holka, nejsi ve 21. století, přesně. Řekněme to takhle. Holky mají pipinku, kluci mají pindíka v téhle hře. Jo, tady to je prostě ještě v pořádku, tady to dává smysl všechno. Můžeme někde něco postavit? Asi ne. Let's go, Levor. Zdraví? Zdraví. Ty vole, já se taky dožiju 100 let s touhle. S tímhle způsobem. Smyslný návrh. Kamkoliv se vydám, moje dvořenka Ultafa mě bude určitě následovat. Mám stalkera. Nádhera. Ten pohled v jejich očích, ta slova na jejich rtech, vím přesně, o co jde. Zaprcáme, ale jenom dneska. Zaprcali jsme. A moje manželka se to nesmí dozvědět. Je taková ošklivá, co? Nebo není ošklivá, ale je taková... taková žabovitá. Já nevím, jak to popsat, ale ten její obličej mě děsí trošku. Tvůj úsměv i s tvým předkusem... Jak jako předkusem? No dobře, jsou křídla, na kterém stoupám k nebesům. Netoužím po ničem jiném, než slyšet znovu tvůj hlas, abych mohl poznat hloubku tvé lásky. Prosím, buď mi tím, čím byl Zeus Penelopě. Vděčnost, kterou cítím vůči Ultafě za to, že mi napsala takovou báseň, bledne ve srovnání s vášní, nižší děkuji. Bylo to sladké a pomíjivé. Zaprcali jsme, snad nebudu mít bastarda. Ona je teď katolička? No jako je to katolička, ale pořád je to arabka. Jako Arab není náboženství. O ne, Brno, je to tak? Vládnu Brnu, znovu moje hlavě. Opět jste mý, Brňáci, opět jste mý. Opět se ukazuje, že Olomouc je lepší než Brno. Olomouc je skutečný moravský město. Brno je pouze konkurence Prahy. Takový to... Brno Olomoučáci postavili, aby se Pražáci měli do koho strefovat. A Olomoučáci mezi tím mohli v klidu chillovat ve skutečné metropoli Moravy. Obléhání úspěšné. Vítězství je mé. Byla jednoduchá válka. Velmi jednoduchá. A tímto se vlastně stávám částečně vládcem i v Čechách, protože jsem mu vybojoval nároky. Opavákovi jednomu. Ty zprávy v chatu vidíš jen po jedný? Ne, já prostě jenom nečtu všechny naraz. Jak moc je tato hra historicky přesná? Jo, takhle. Tak to vůbec netuším. Moc ne, protože je to vyloženě náhodně generovaný. Co se tam děje, ty eventy a tak. Takže v podstatě vůbec je to sandbox vyloženě. Jo. Nic z toho, co se tam nic z toho, co se tam děje, není historická událost. Všechno je to tak nějak jakože random svým způsobem. Ale dějí se tam věci, které se děly ve skutečnosti, takže může tam být mor, vraždy, sňatky, bitvy a tak dál. Jo, takhle, to je tím, že čeština je špatná, desmajte, že tady se všechno píše v mužském rodě, myslím. Jo, tady je to všechno napsané v mužském rodě. Dokonce je to prostě takový zvláštní, že třeba když máš mužskýho, nebo není to všechno v mužském rodě, tak, ale často je to v mužském rodě a zároveň, když jsi muž a balí tě chlap, tak se o něm píše jako o ženské, myslím, nebo tak něco, jo? Že ta čeština předpokládá, že vztahy budou heterosexuální, ale ta hra má i homosexuální vztahy. A s těma čeština úplně jako moc často nepočítá. Máš rád Country Boss, jestli to znáš? Měl jsem rád, sledoval jsem, ale už mě to... Nic mě to nedává, už je to jako mimo mě. Ale bylo to fajn, když jsem to sledoval. Díky tobě jsem se vrátil ke Crusader Kings 3. Paráda! Začal jsem jako chudý starosta na Sicílii a teďka už mám skoro celou Itálii pod rukou, jenom mi tam překáží ta Byzanc. Jako starosta, jestli ty mi tak trochu neklameš, tady můžeš hrát nejmín za hraběte, ale možná se to na Sicílii jmenuje jinak, nevím. Heroldka dospěla, let's go!
Celkem prcina, ta moje dcera. Jde to. Jako pravděpodobně splňuje středověké standardy krásy. Není úplně vychrtlá, ale je jakoby relativně hubená, což je v pořádku. Na středověk, že jo. Jste by the way věděli, že v gotice třeba, tak holky, který dneska považujete za anorektičky a takový ty vyloženě letiště, tak říkajíc, tak v gotice to byly úplně sex bomby, vyloženě vychrtlý typky bez kos, gotika prostě, wow, oh bože, stojí mě. Chápete? Gotika, jedem. To byly hubené a vysoké časy. No, Heroldka je tedy vzdělaná a porozuměla problematice správy oblasti. Nespokojuje se pouze s porozuměním toku peněz a využitím pracovní síly, ale dokonce instinktivně předpovídá budoucí ekonomický vývoj. Vždy najde způsob, jak vydělat peníze. To je moje dcera! Yes, let's go! Já věděl, že se potatila. Příležitost naklonění. Princ Břetislav k mým zájmům se pokouší přiblížit. Ježišmarja. Při mých pokusech přiblížit prince Břetislava k mým zájmům jsem našel zajímavou příležitost. Myslím si, že můžu prohlásit, že naše cíle jsou de facto stejné. Když jsem diktoval svůj poslední dopis, tyto společné zájmy jsem zdůraznil. Zkusím zachovat tyto nuance. Jo, upřednostním společné zájmy. Nevyšlo to. Škoda. Jo, historicky přesný jsou tituly a jména panovníků. Ano. Králové, který jsou v době, kdy začínáš hrát, tak jsou skuteční králové. A od té doby to přestává být přesný. Vklady jak checkload a svršek dohromady? To jsem nepochopil. Helix si vysvětli. Já jsem trochu mimo tenhle ten mainstream, jo. Za snoubení se můžou vzít. Ježišmarja. Holka. Promiň. Já se omlouvám. On fakt vypadal celkem mile, když byl malej. No. Je to nenasytný, klidný chamtivec. A ona je odpouštějící, arrogantní chamtivec. Hele, můžou společně počítat peníze. A ona mu může vařit nebo něco takového. No, dobře. Ten sňatek je matrilineární, že jo? Takže jejich děti budou z mého rodu. Jo. Jo, dobrý. Aspoň, že tak. Tak si užij svého pašíka. Jako na druhou stranu, tlustej týpek není to tak strašný jako tlustá typka. Jo. Muži nejsou tlustí, tlusté jsou jen tlusté ženy, jak říká stará moudrost. Ta koruna je celkem křivá, musím říct. Snaha při sporu. Poslední dílo mého známého starosta Pelhřima zbudilo velké pozdvižení u dvora. Pojednává o úspěchu a rostoucí slávě a Pelhřim mi zřejmě projevil své nadšení. Morava a jeho hněv. Ano, každý se může stát obětí hněvu. Nechtě nepřítel pláče nad osudem, když vazal neukáže čest, pak dozví se o hněvu říše. To není báseň, to je Babišův projev. No nic. Zatím jsem o svých myšlenkách nikomu neřekl, ale takový humbuk už prostě nelze ignorovat. No. Prostě nevím přesně, jak to chápat. Nicméně asi dobrý. Vypadáš jak Check Cloud a Agrael dohromady. Jo, jakože jsem chytrej jako Agrelus a hezký jako Check Cloud, jo? Tak děkuju. Nebo vypadám jak tlustý Check Cloud. Jak to kurva myslíš? Čechan píše, Čechy jsou stejně lepší než Morava, ale na druhou stranu mám radši Brno než Prahu. Já mám taky radši vesnice než města, no.
Já v CK3 jsem si dal za cíl zničit Vatikán a sjednotit Slovany. A jak to dopadlo? Papež má jako nekonečno peněz. Tak by mě zajímalo... Hlavně by mě zajímalo, co se stane, když ten Vatikán zničíš. Jestli jako zničíš křesťanství, nebo co přesně se stane? To je taková moje otázka. Ta série Crusader Kings je prostě o tom, že tvoříte alternativní dějiny Evropy. Je to tak. Mazaté, zdravíčko, jak si máš, Mazaté? Vítej v Crusader Kings. Hele, máme nějaké další peníze, tak jdem stavět. Jdem stavět a pojedem ekonomiku, zase asi. Armádu už jsme jeli tady. No, na druhou stranu, armáda se hodí. Táborový kuchaře. Zvyšuje to poškození. Jo, ještě zdokonalíme armádu. Hele, armáda je fajn. Je dobrý mít vojsko. Je dobrý mít vojsko, abyste ochránili svou silnou ekonomiku. Můžete změnit hraběr. Máme háček. Kurňa, fix. Ne, nebude mít moc rád, co? Ne. Dáme mu... Já ho nechci šikanovat, kurňa. Úplně moc. Hlavně, když mu dám vysoký daně, tak se rozvoj jeho panství sníží. Já se spíš u něho zkusím vymoct něco jiného. Choď třeba... Tady Jiří. On nikoho nemá, jo. Já nemám, jak ten háček využít, kurňa. Můžu ho uvěznit, proč bych to sakra dělal. Jo, nabídnu mu poručíctví. Já budu poručíkem a budu mu poručet tady Kunrátovi třeba. Budu vychovávat jeho Zbyňka, Přemyslovce. A je to. Papežství přestane existovat. No tak jasný, když zničíš papeže, tak jako přestane existovat papežství. Ale co to znamená jako pro Evropu třeba? Znamená to něco? Změní se něco? Jo, takže křesťanství se stane neorganizovanou vírou jako třeba pohané. Zajímavé. Kolik stojí Crusader Kings? Jak kdy, jak kde? Ahoj GMS Vidianej. Ahoj, ahoj. No, teď se nic neděje. Mocný vazal chce pozici v radě. Princ z Brna. A co umíš, princi z Brna? Umíš bojovat. Tak jo, princi, budeš tedy mým maršálem. Fajn. To večete, musím vám se k něčemu přiznat, jo. Já jsem dneska necvičil ještě. Já až dostreamuju, tak si budu muset dát tak hodinku cvičení, abych ze sebe vycvičil ty čínský polívky, co jsem měl dneska. Jsem měl 3 čínský polívky, jakože na jednou. 3 na jednou, což je 180 gramů skurvených sušených nudlí. Nebo možná i víc. Kolik to má? Aha, 210 gramů dokonce. 210 gramů, takže musím máknout, abych to ze sebe dostal, ten humus. Proč jsem to kurva kupoval? Proč jsem to jedl? Když ono je to tak dobrý. No, kuje, no. Ono je to tak, jakože je to chutný, ale svým způsobem je to úplně nechutný. Rozumíte? Rozumíte mému trápení, ne? Když hraješ za pohany, máš rozhodnutí vypálit Vatikán. Tak jo. Moje známá Inga zemřela v mém želáři. Ale když jste tady v mém želáři 2 roky a já zase zapomněl, že tu jste, tak když mi za vás nikdo nenabízí peníze, tak co s váma, že jo, kucí? Vy jste totiž k ničemu oba dva. A asi vás asi najmu. Tak. Třeba. Beru.
Můžete pracovat jako rytíři třeba, nebo něco takového. Mám už 7 rytířů, páni. To je docela dobrý. Mhm. 45 zlatých za to, že mi bude dělat rytíře, jo. Barbora zřejmě s poslední hostinou nebyla spokojená, brzy se ztratila a zbytek večera ho nikdo neviděl. Jí nikdo neviděl. Stává se netrpělivou. Je střídmá, plachá a netrpělivá a zvídavá. To je zajímavá žena. Taková jeptiška trošku. Když zničíš papeže, určitě ti někdo vyhlásí válku? To nepochybně. Hele. Oh. Tyjo. To máme za sebou další hodinku a půl. Kurňa. Už zase válčí svatá říše římská s Francií. Proč zase? O co vám jde? O tohle? Válčíte o tohle? Mein Gott. A vypadá to, že to přijdem, protože Francouzů je zase 3 prdele. Super. Hele, už to zase trvá půl hodiny teďka, takže dámy a pánové, já vám děkuji za dnešní stream. Nebudu to protahovat, mám žízeň, musím cvičit. Tudíž uvidíme se zase někdy příště, sledujte videa, choďte na Twitch, dejte donate, staňte se členy nebo patrony, mrkněte na moji OnlyFans, pohoňte a bude to dobrý. Mějte se krásně, užijte si zbytek neděle, vykročte směle do nového pracovního týdne a uvidíme se teda.